Projektové dny školáky baví. Daň z nemovitosti jitří emoce. A májový běh oslovil stovky lidí. Náměstím v půli týdne voněly grilované dobroty, zhotovili je školáci. A v nových zprávách rovněž polární záře, spanilá jízda motorek, květinkový den, úspěch volejbalistek a také webu Bohumína. Jeho internetové stránky jsou nejlepšími v kraji. Výběrová řízení pro opravu střechy a zateplení půdního prostoru domova seniorů Cesmína nebo zakázka na polytechnickou učebnu Benešovky, taky finanční dary. Těmito a dalšími tématy se radní Bohumína zabývali v pondělí 13. května. Vybrané body komentuje Dušan Socha. Na svém 36. jednání jste se zabývali balíčkem výběrových řízení. Ano, Rada města schválila výběrová řízení na stavby, co se týče opravy střechy a prostoru zateplení podního prostoru domů pro seniory v Cesmíně ve starém Bohumíně. Dále jsme schválili výběrové řízení na chodník podél ulice Opletelova a z jedním bodu jsme se taky věnovali čištění koryta z Křeťonského potoka. Co se týče Cesmíny, tak se jedná o opravu stávající střechy krytiny a ostatních prvků střechy podmiňujících její funkčnost. Součástí díla bude i provedení zateplení půdního prostoru objektu a předpokládaná hodnota je přibližně 7,5 milionů korun. Začít by se mělo v 8. měsíci. Co se týče výstavby chodníků, tak se jedná o výstavbu obousměrného chodníku podél ulice Opletelova. Je to vlastně úsek od nového zpomalujícího ostrovku, který se bude stavět. Předpokládaná hodnota akce je 18 milionů korun a akce potrvá bezmála 45 týdnů od předání staveniště. Začít by se mělo v červenci letošního roku. V této lokalitě se teď potýkáme s různými omezeními, jako jsou třeba semafory a nějaká omezení budou určitě i právě kvůli stavbě chodníků, ale věřím, že to lidé, řidiči i chodci ještě vydrží, protože pak tento úsek bude právě pro ně bezpečnější. A co se týče čištění toho koryta, který jsem zmiňoval, tak předmětem jsou práce čištění koryta třech vybraných úseků z Křečínského potoka v Bohumíně o celkové délce 345 metrů. Práce budou obsahovat výběry sedimentu z koryta potoka, včetně odvozu toho sedimentu. Akce vyjde bezmála na 700 tisíc korun a termín zahájení pak bude v říjnu letošního roku. Proběhly zápisy do základních škol, také do mateřinek, rovněž tím jste se zabývali a také jste probírali téma ředitelé škol a jejich funkční období. Ano, tak já začnu u těch mateřských školek. Vlastně v letošním roce, tedy od září, budou školky, respektive školky, přijímat celkem 187 dětí. I proto Rada města schválila vlastně udělení výjimky z nejvyššího počtu dětí ve třídách. Navíc mateřská škola Nerudová dokonce otevře novou kmenovou třídu v pavilonu B, která se nachází nad novou zubní klinikou. Díky tomuto rozšíření kapacity městských školek budou přijaty nejen všechny tříleté a starší děti, ale také několik dětí, které tří let dosáhnou během podzimu roku 2024. Maloušky, respektive dvouleté děti, mohou rodiče umístit do dětských skupin neboli jesliček. Já zůstanu ještě u škol, protože Rada města vzala na vědomí pokračování ve výkonu funkcí ředitelů škol a to na další šestileté období. Konkrétně se jedná o ředitel škol základní školy ČSA, Beneše a Skřečoně. Jmenovali jste rovněž novou vedoucí organizačního odboru městského úřadu v Bohumíně. Ano, v neposlední řadě ještě Rada města jmenovala novou vedoucí organizačního odboru paní Janu Kasanovou, která nahradila právě bývalou vedoucí paní Mirku Šmídovou. Paní Kasenová byla dlouholetou zastupkyní právě bývalé vedoucího odboru a má dlouholetou praxi v oblasti veřejné správy. Takže si myslím, že je to pro nás dobrá volba a dovolte mi poděkovat právě paní Mirce Šmídové, která odvedla velký kus práce na městském úřadu. Přejeme jí mnoho úspěchů v další pracovní životě a paní Kasenové držíme palce, aby zvládla další výzvu. Česko prozářila nejsilnější polární záře za posledních 20 let. Nevšední úkaz zaujala řadu fotografů, protože pro svou intenzitu se dal zachytit i obyčejným mobilem. Foťák vytáhl například hasič Vlastimil Malina z Kopitova. Vydal se až za osadu, mimo osvětlení pouličních lamp. Polární záře byla v Bohumíně k vidění v noci z pátku 10. na sobotu 11. května, stejně jako na řadě dalších míst v regionu. Lidé pořízené snímky zveřejnili na sociálních sítích a nabízíme jejich výběr.
Jasně viditelnou polární záři umožnila geomagnetická bouře, která v pátek dosáhla nejvyššího stupně. Vyvolala ji sluneční erupce. Kdo miluje zvuk silných motorů, byl ve svém živlu. Motorkáři oficiálně zahájili sezónu. Dali si sraz u restaurace Lutena v Dolní Lutyni, kam se v sobotu sjeli desítky supermoderních i dobových strojů, včetně retrokousků. 16. ročník akce Žehnání motorek uspořádal motorkářský klub Yamaha Star Czech Republic ve spolupráci s městem Orlová. Dlouhá kolona z Lutyně vyrazila na okruh Karvinskem a projela Bohumínem, včetně centra. Odtud zamířila do Rychvaldu a zakotvila na starém náměstí v Orlové. Žehnání motorek proběhlo v římskokatolickém kostele Narození Panny Marie. Internetové stránky Bohumína se drží na špici. Zvítězili v krajském kole soutěže Zlatý erb v kategorii obcí a měst s rozšířenou působností. Až za Bohumínem skončil web Opavy na druhém a Bruntálu na třetím místě. Letošní ročník se zaměřil zejména na bezpečnost webů. Současná prezentace města na Soutoku je z roku 2020. Má 125 tisíc stránek a podstránek, 29 tisíc článků, 15,5 tisíce rezervací občanů v agendách, týdenní návštěvnost kolem 23 tisíc. Bohumín postoupil do celostátního kola soutěže o nejlepší webové stránky a elektronické služby obcí. Tam ale účast byla bez medaile. Oblíbeným doplněním vyučování ve školách se staly projektové dny. V základní škole ve Skřičoni pro něj vybrali hned několik předmětů a propojili je interaktivními úkoly. Nakonec šli ještě dál, promíchali žáky z různých ročníků. Starší pomáhali mladším a mladší zase trumfovali vědomostmi, na které starší už trochu pozapomněli. Alespoň na chvíli jako archeologové. Horniny, nerosty a skameněliny školáci nacházeli v písku a dál s nimi pracovali a rozpoznávali je. Jedno z 10 stanovišť speciálního projektového dne pro žáky 2. stupně. Zaměřili jsme náš projekt na přírodovědné hlavně předměty. Já tedy za přírodopis a zeměpis bych jenom shrnula, že žáci pozorovali mikroskopické preparáty, měli možnost zkoumání některých biologických materiálů. Ze zeměpisu tam byla orientace v terénu, určování souřadnic na mapě, další důležité nějaké poznatky o České republice a jejich krajích, takže využití vlastně i praktických věcí. Programu dali podtitul Přírodovědné bádání. Všechna stanoviště byla interaktivní, plná nevšedních úkolů a s atraktivními pomůckami. Ke slovu se dostala také fyzika a chemie. Máme tu pokusy na setrvačnost, na tření, na sestavování elektrického obvodu, na magnety, na určování síly pomocí siloměru, různé chemické reakce, soda, ocet. Takže je to taková všeho chuť fyziky za 2. stupeň. Co s tím? Namočí trochu, aby se drželo. Samozřejmě namočí, buď nálepku nebo papír, aby to pěkně drželo. My se nacházíme na stanovišti číslo 6. Jsme v chemické učebně a naším úkolem je přefiltrovat vodu z glíňoče, neboli filtrát, a potom, co vlastně z toho dostaneme, tak by mělo být úplně čisté. Co jste k tomu potřebovali? Tak filtrační papír a všechny věci do chemie. Děti jsou rozděleny do skupin, kde jsou vždycky zástupci i 6., 7., 8. a 9. třídy, takže třeba v chemii, kterou 6. a 7. ještě nemají, tak si musí pomáhat, musí v té skupině spolupracovat. Projektový den s dozvukem oslav Dne země nenápadně dětem připomněl, co ve škole v aktuálním roce probírali. I to jim přijde vhod, protože zhruba za měsíc půjde do finále klasifikace pololetí. Nejlepší týmy čekala odměna. O tomhle dopolení si myslím, že je dobré, protože není to normální učení, jako je každý den. Bavilo mě hodně stanoviště z chemii, no jsou tady věci, co jsme i probírali, takže to bylo něco jednoduché, něco už zákeřnější. No ta mapa mě bavila, protože jsme tam vyzkoušeli zase něco nového. V každém ročníku vlastně některé z těch témat už se učí, některé dokonce znají třeba i z 1. stupně, takže vlastně navzájem si pomáhají, domlouvají se, spolupracují, ale není to určitě první projekt, který takto máme, takže jsou takto zvyklí fungovat.
Dalším kolektivním projektem ve Skřečoni bude Velký dětský den. Tradiční program plný pohybu a soutěží plánují na pátek 31. května od 16 hodin. Provizorně zpevněné plochy, již dříve určené k parkování, Bohumín mění na klasické. Stavbaři finisherem položili živičný koberec například vedle restaurace Hvězda. U jednoho ze vstupů do parku Petra Bezruče se původně nacházel betonový povrch, již poničený. Bohumín nechal plochu upravit a vyasfaltovat. Má větší symetrii a díky tomu získal malý prostor jedno až dvě parkovací místa navíc. O větším záboru zelené plochy nad původní rámec Bohumín s ohledem na park neuvažoval. Podobně proměnil plochu naproti školy v Záblatí. Jde o akce v balíčku Údržba, kam spadají také opravy výtluků po zimě. I ty jsou v plném proudu. Klíčový zápas roku. Volejbalistky Ačka TJ Sokol Bohumín vyzvali Ačko Sokola Svinov. Naše hráčky, vidíme je v černých dresech, by si výhrou v utkání zajistili první místo v soutěži okresu Ostrava. A to se i stalo, navíc s vynikající atmosférou v hale. Sokol Svinov byl velmi kvalitním a zkušeným soupeřem, nicméně Bohumínu se vyplatila fyzická připravenost. Náš Sokol má mladý tým, který sbírá zkušenosti. V loni ženy skončily šesté, letos se vyšvihly až na první místo. Jde o jejich nejlepší výsledek vůbec. V utkání porazili TJ Sokol Svinov Ačko 3-1. Oddíl volejbalu Sokola Bohumín má nejsilnější základnu za poslední roky. Týmy U20, muže, B družstvo žen a také skupinu U14 a U16, tedy žačky a kadetky. Například kadetky usilují v karvinském okresním přeboru o medaile. Půl století je stálicí v Bohumíně. Pěší pochod a cyklojízda s názvem Z Bohumína do Bohumína oslavili padesátiny. Místní Tramp, klub českých turistů, pozval na trasy dlouhé 20, 40 a 50 kilometrů. Speciální 4-kilometrovou pak přichystal pro rodiny z Kočárky. Kontrolní bod účastníky zavedl do krásné přírody, rovnou do hraničních meandrů k řece Odře u Kopitova. Cíl pak do Nové Vsi, kde místní zahradou dobrovolných hasičů vonily opékané busty a panovala výborná nálada. Málo co v poslední době vyvolalo tak silnou diskuzi jako daň z nemovitosti. Stát rozesílá lidem výměry podle nové výše, schválené vládou s odkazem na stabilizaci veřejných financí. O chystaném zdražení se mluvilo už v loni, jenže to odvál čas. Teď, když přišly složenky, jsou sumy černé na bílém. A pozor, za rok opět poskočí. Předmět informace. Ve skutečnosti pokyn k zaplacení daně z nemovitosti. Příklad. Dvoupokojový byt v soukromém vlastnictví. V loni necelá 500, letos 1000 korun. Jiný model. Rodinný dům se zahradou. Dvě bytové jednotky. V loni 2000, letos 3500 korun. Lidé skok kritizují nejen na sítích. Daně a daně. Pořád jenom platit. Běžte do háje. Dělný lid si nakoupil mnohdy za nesmyslné ceny nemovitosti na hypotéku, tak je třeba jim trochu pomoct. My platili 1500 a teď nám přišlo 6420. Bohužel Orlová to má jinak. Ty reakce se daly očekávat, protože to zvýšení je poměrně razantní, asi zhruba o 80%. A protože ti, kteří jsou znalí, tak ví, že daň z nemovitostí připadne do rozpočtu města, tak můžou nadávat na město. Ale musím tentokrát jednoznačně říct, že s tím nemáme nic společného, že to zvýšení bylo součástí vládního balíčku opatření a nám o to více vezmou na jiných daních. To znamená, my z toho zvýšení prakticky neuvidíme ani korunu. Některá města využila příležitost a ke státem nastavené částce přihodila ještě vlastní, takzvaný místní koeficient. Může jít až o 5x základu. Protože se ta daň neupravovala 12 let, tak jsme o tom předtím uvažovali.
Uvažovali jsme o součtu inflace za těch 12 let, což bylo asi 30-40%, ale v té chvíli, kdy vláda začala uvažovat o zvýšení té daně, a to poměrně razantním způsobem, tak my jsme se už k tomu zvyšování nepřidávali, protože už tak je to poměrně velká zátěž. V Bohumíně se na dani z nemovitosti po úpravách vybere o 11 milionů korun navíc. Jak zaznělo, fakticky města nezískají navíc ani korunu. Stát jim sníží jiné daně. V Bohumíně tedy ve výsledku výnos zůstane stejný, 32 milionů korun, už 13 let. Bylo by dobré, aby lidé i firmy věděli, že i v příštím roce dojde k úpravě, protože vláda zakomponovala do toho návrhu zákona rušení místních koeficientů pro městské části a také inflační koeficient, to znamená, ta daň se bude už každoročně zvyšovat o inflaci. To znamená, že v městských částech Bohumína příští rok daň z nemovitosti zase poskočí? Je to velmi pravděpodobné, protože my jsme tam z minulosti měli snížení koeficientu ze 2 na 1,4 a to se tím vládním balíčkem od příštího roku ruší. Takže i to příští zvýšení v příštím roce nemá nic společného s rozhodnutím města. Daň z nemovitých věcí je splatná do konce května, ve vybraných případech ve splátkách do konce listopadu. Stát úpravami letos získá do rozpočtu navíc 10 miliard korun. Velká grilovačka na náměstí, už třetí, ještě chutnější a voňavější. Střední škola Bohumín uspořádala mezinárodní kuchařskou soutěž v úpravě pokrmů právě na grilu. Zapojili se žáci škol s gastronomickými obory a jejich odborným garantem byl Michal Buček, profesionální kuchař, kterého můžete znát z televizních pořadů. 800 gramů masa a z nich 4 porce. Základní surovina pro letos 5 zapojených týmů je stejná. Jako časový limit, všechno, včetně příloh, musí školáci zvládnout za pouhých 45 minut. Náměstím zavoní řecká klobása, grilovaná placka nebo třeba maso na špejli. K dnešní zadání hlavní surovina je mleté maso, 50 na 50, 50% hovězího masa, 50% vepřového masa a je tam vlastně 20% tuku. Takže mají prostě mletinu, kterou musí upravit na grilu v nějakém daném receptu nebo technologickém postupu. Samozřejmě díváme se i na tu hygienu, díváme se na štavnatost toho masa a strašně důležitý u toho mletého masa je to dochutit to a dát tam hodně té soli a přechutit to, protože to maso samo o sobě táhá tu sůl. Letos se nám do třetího ročníku bohumínského grilování přihlásilo 5 škol, včetně naší. A je to z Ostravy, Poruby, ze Žiliny, z Olomouce a ze Zlína. A samozřejmě naše škola jako páté družstvo. Propozice se zadáním týmy dostali 2 měsíce dopředu. Za Bohumín nastoupili do soutěže Teťana a Tomáš. Teťana je v prvním a Tom v druhém ročníku místního oboru kuchař číšník. Připravili jsme kořené mleté maso, grilovaný lidek s fetou, medem a mandlemi, focaccia se smaženými cherry rajčaty. Jak se vám to povedlo? Myslím si, že dobře. Je to hodně jiné grilovat takhle venku před zraky tolika lidí, než třeba připravovat na oboru v kavárně? No tak určitě, tak je to, jsou tu hodně lidí, že jo, stres, furt se dívat na čas, no a já si myslím, že jsme to zvládli dobře. Trénovali poctivě každý den. Ze zadní strany kavárny máme vlastně, jsme měli nachystaný každý den grill, stoly a žáci trénovali minimálně ty 3-4krát to zkoušeli.
Soutěž doplnila přehlídka místních oborů. Všemu dění pak dominovaly rozpálené grily. Grilování je alchymie. Ono trefit správnou teplotu pro maso, jinou pro klobásy nebo pečivo není jen tak. Přidanou hodnotou byly trendy moderní gastronomie. Vidím tady, že se krásně vaří omáčky na grilu v hrncích, vidím, že dělají čatny, dělají se dokonce domácí klobásy bránici a hlavně peče se pečivo na grilu, což je pro mě úplně geniální. Vidím, že to už taková vyšší dívčí a studenti si s ním opravdu hrajou a vypadá to moc dobře. Každý tým si odnesl věcné ceny. Vítěz navrch speciální trofej. Letos patří Doře Levické a Pavlu Vyparinovi ze střední školy profesora Zdeňka Matějčka z Ostravy Poruby. Porotu si získali šťavnatým mletým masem na špejli s chlebovou plackou a chorvatským dipem. Úředníci vyrazili zkontrolovat hotové i probíhající investice ekologicky na jízdních kolech. Urazili 20 kilometrů dlouhou trasu. Zastavili se třeba v lokalitě ulice Petra Cingra a Otova parku, taky u vlakového nádraží, kde město aktuálně stavebně upravuje poslední kus veřejného prostranství, tak aby navazovalo na zregenerovanou část. Z centra se peloton přesunul do městských částí. Projel osadou Nová Ves, tamní právě dokončenou novou cyklostezkou a svou pouť zakončil v Šunichlu, mimo jiné uchystaného zázemí plavců poblíž oblíbené pláže. Jarní cyklovýpravy úředního aparátu Bohumín pořádá 26 let. Mimo to referenti výjíždějí skoro denně do terénu. Věci neřeší jen od stolu. Žlutý kvítek jako symbol známé sbírky a prevence, letos doplněný tmavě růžovou stužkou. Ve středu je nejen v Bohumíně nabízeli desítky dobrovolníků a spolupracovníků místního onkologického spolku Profit 12. Do celostátního dobročinného projektu se zapojilo po 11. V ulicích, podnicích, ve školách i s hlavním stánkem tradičně na pěší zóně. Letošní květinový den podpořil prevenci rakoviny prsu a screeningové programy. Minimální výše příspěvku byla 20 korun, avšak mnozí dávali víc. Profit nachystal na 8 000 kvítků, bilanci bude znát v nejbližších dnech. Spolu s Bohumínem jeho dobrovolníci korzovali také Rychvaldem, Dětmarovicemi, Dolní Lutyní nebo třeba Karvinou. Uspěli s jednoduchým nápadem, který boduje hned dvakrát ročně. Polským Křižanovicím, které sousedí s Bohumínem, se daří lákat davy na obyčejný lidový bleší trh. Poláci mu říkají Jarmark na hranici a jeho jarní edici hostil bývalý přechod chalupky Starý Bohumín 11. a 12. května. Kdo má co nabídnout druhým a doma už nepotřebuje, má možnost právě zde a zdarma. Jarmark si oblíbili sběratelé dobových věcí, zajímavostí s patinou času, od porcelánu přes sklo, kov, dřevo, až po obrazy, hudební nástroje či svítidla. Další jarmark na hranici bude po prázdninách, poznačte si do diářů 7. a 8. září. Sezónu místních soutěží v požárním útoku odstartovalo okrskové klání. Na startu v areálu hřiště ve Vrbici se představilo 7 týmů, hned z 5 sborů. V mužích se o první místo utkali hasiči ze Skřečoně, Záblatí a Vrbice. Vrbičtí, kteří běhají ligy, vyhráli s velkým náskokem. Požární útok dali za 17,663 tisíciny vteřiny. Za to mezi Záblatím na druhém a Skřečoní na třetím místě rozhodla jedna jediná vteřina. Ženy se stavily hned 4 týmy. 20,586 tisícin vteřiny, to byl parádní výkon týmu Vrbice. Zaslouženě první místo. Druhé skončily hasičky ze Starého Bohumína, třetí místo brala Skřečoň a čtvrté Šunichl. Sváteční dopoledne 8. května bylo v Poklusu. Centrum města patřilo májovému běhu Bohumínem. Závod se vrátil ke svému původnímu času a už dříve i k pojetí pro všechny generace. Zaběhat si přišlo 332 závodníků. Je to přibližně o 80 více než posledně. Na nejlepší čekaly sladkosti, věcné ceny a na dospělé i finance. A je odstartováno leto
letošní ročník běhu městem Bohumína je odstartován a já věřím, že za podpory vás všech budete všechny děti, až jsou to vaše nebo ne, pozbuzovat. Je 9:30 dopoledne a náměstí v centru Bohumína se na 2,5 hodiny mění v závodní okruh. Nejkratší trať toho dne bude mít 80 metrů, nejdelší pro muže rovné 2 kilometry. Náš okruh je relativně krátký, to znamená 250 metrů, není na to, aby se dalo úplně dobře rozběhnout, velmi rychle, ale střídají se ty zatáčky, jsou docela ostré, střídají se povrchy, takže pro ty běžce to je záludné a musí se na to soustředit. Samozřejmě musím parafrázovat Jardu našeho, který komentuje náš běh už dlouho a říká, že dobrým lidem přeje dobré počasí. My jsme rádi, že dneska nepršelo, což je základ každé venkovní akce. Počasí pro běhání bylo úplně ideální. Je to tak, Jardo, už jsou tady. No a paní předběžky nemá co dělat s chlapci, protože chlapci to jsou opravdu torpéda. A už máme tady první... Nejmladším na trati 27. ročníku byl Matyáš Kratochvíl. 18. května oslaví teprve 2 měsíce. Závod absolvoval v kočárku v doprovodu maminky, místní atletické odchovankyně. A je odstartováno, máme tady další závod dnešního dne. Jardo, jak to vidíš, tento závod? No, vidím. Nejvíc dětí se postavilo na start ve věkové kategorii 2021 a mladší, celkem 42. Druhou nejvíc obsazenou byla kategorie 2011 a 2012, kde zapisovatelky napočítali 37 závodníků. Letos byla velmi silně obsazená kategorie těch nejmenších dětí, ten ročník 2021 a mladší, kde jsme nečekali takovou velkou účast, tam se účastnilo téměř 50 dětí. Byla nejsilněji obsazená kategorie, která byla společná. Všichni účastníci dostali stejnou medaili, takže si myslím, že byli nadšení z toho, že všichni došli do cíle a byli spokojeni. A potom i ty kategorie 2015, 2016 i starší žákyně byly krásně obsazeny, takže jsme spokojeni. A je odstartován tento závod, pan starter vystřelil z pistole a už nám tady běží mladší žáci. Májový běh má řadu partnerů, mezi ty největší patří město, které běh finančně podporuje. Mediálním partnerem je pak naše televize. Dění na náměstí jsme vysílali živě a časem nabídneme i záznam. Kilometra půl přepočtu, tam nám tak nějak spadly bojky, tak snad to neohrozí nikoho. Už máme tady stále tu trojici, tři králové běží spolu. A už je čtyřka. Jsme rádi, že převážná část je z Bohumína, ale samozřejmě lákáme i běžce odinut, no buď na hajivé ceny nebo finanční odměny. A dneska jsme mohli slyšet, že jsme tady měli závodníky z Vítkovic, z Frýdku, i z Polska, takže jsme rádi, že byli tady s námi. A na prvním místě tady máme Michala Mazáče z Akezu Kopřivnice za MSK Orlovou. To je první příčka dnešního dne v této kategorii. Oblíbená štafeta škol na závěr. Souboj mezi druhým a třetím místem byl těsný, ovšem vítěz doběhl do cíle s náskokem. Vyhrál tým Masarykovy základní školy Bohumín. Druhé místo obsadila bohumínská škola ČSA a třetí příčku tým Dolní Lutyně. Ano, potles pro tuto školu, protože si ho velmi zaslouží. Je to první místo a všichni ho stleskáme, protože... Projděte s dětmi parkem plným hádanek. Kdo je rozluští, může si vybrat na památku dárek z truhly s pokladem. Pochodovou hru pro celou rodinu připravila knihovna K3 na středu 22. května od 10 do 17 hodin. ZUŠ Open je celorepubliková akce, kdy má hlavní slovo umění. Přijďte podpořit mladé umělce ze ZUŠ Bohumín. Program začíná v Hobby Parku ve středu 22. května od 15 hodin a 30 minut. V rámci akce vyhlásí výsledky městské výtvarné soutěže Ex Libris. Dračí lodě na Vrbickém jezeře jsou zpět. V pátek 24. května závody škol, v sobotu 25. května závody posádek z řad veřejnosti. V sobotu startují v 10 hodin u pláže Vrbického jezera v tamním přístavišti. Yoga pro dobrou věc. Lekce pod vedením Michelle Lalíkové s živým hudebním doprovodem Zbyňka Firly a s dobročinným podtextem. Dobrovolné vstupné pomůže opuštěným kočkám a psům v místních útulcích. Neděle 26. května od 17 hodin ve sportovní hale Bosporka. Moravskoslezská divize skupina F pokračuje dalším zajímavým duelem. Fotbalisté Bosporu Bohumín vyzvou hráče TJ Valašské Meziříčí na hřišti za parkem v areálu Pavla Srnička v neděli 26. května od 17 hodin.
Sezóna na tenisových kurtech za parkem Petra Bezruče je v plném proudu. Do konce května denně od 10 do 18 hodin, od června denně od 10 do 20 hodin. Podrobnosti na webu městského Bosporu. Ještě doprava aktuálně. U Halady ve Skřečoni mizí dočasné semafory. Tamní stavba skončila. Naopak nově na ně narazíte u Nové Vsi kvůli budování zpomalovacího ostrůvku. Po zprávách si dáme něco sladkého. Lukášovým hostem ve studiu B je hobby cukrářka Marie Rumpelová-Paková, která bodovala na moravském cukrářském šampionátu. Vařte kávu, za chvíli jdeme na to. Další zprávy za týden, na viděnou.